dám si ne. Na rozloučenou. Lidi takhle nocí, víš co? A při Ránský pole vidím, víš co dál, tak si říkal, dojdu si budu mít co udělat večer, víš co? Taky jdu na pole. A vbírám si do baky u toho hážu, víš co? 3, 4 jsem jezdil, jak by, při basketu zamladal, víš co? Teď přijde týpek. Hned ani nepřemýšlel, škápka dozad, říkám ty mršino, si dal jsem mandl. Tak pojď. Druhý týpek vyskočil do hlavy mě bodl. Říkám, co je? Na kilagi zmrde. Nechce z vás tam body, dnes jsem to nejzá. Já už to jelo. Já to dám na YouTube. Končilo to blbě. Typ při zaražení šklapky v hlavě. A jak jsi mu to řekl, že ty jeho ránu ustojíš, nebo co? No moji ráno neustojili, já jich jo. Protože jich neustojili, protože tam leží do teďka na poli mrtvý šklapce v hlavě, víc co. Jich proč tam stojí do teďka, protože to se stalo nedávno. Ty ze skádny, víš co, to se nedělá tohleto. Skákat přes pod, elektrický, mě to nebolelo, já jsem si vzal rukavice do práce. Když jsem hned měl jít do práce, tak jsem si říkal, a hodíme moji do auta, víš co. Ale nežer ty holí brambory, vole, ještě nejsou dodělaný. Nejsou ani uvařený, ani očištěný. Ty smrde. Já vám tam ubíhoš.